Takže ahoj. Ahoj, zdravím vás. Vítáme vás u dalšího videa. Dnes vám řekneme, jak je na tom náš tým po konci podzimní části a v polovice podzimu krajského přeboru Ústeckého kraje. A dále vám představíme náš turnaj, kolik je týmů přihlášených a další informace. Vezmeme to od nejnižší soutěže. Náš tým C je po konci podzimu po 9 zápasech se 13 body na 5. příčce. Takže úspěch. Horní polovina tabulky, to je paráda. Bčko se umístilo po podzimní části na 3. místě. Má 19 bodů a 11 zápasů za sebou. Tak, náš tým po 8 odehraných zápasech má 17 bodů a je na 4. příčce. Tým A pokračuje i přes zimu až do konce března, takže krajský přebor probíhá celou zimu. Určitě budeme rádi, když nás budete sledovat a podporovat naše Ačko. Tak, dále se vrátíme k našemu turnaji, který pořádáme následující víkend 2.12. Řekneme vám, které týmy se nám přihlásily do soutěže. Takže v tuto chvíli máme 9 týmů. Přihlášenými týmy jsou CF Radobíl, Vyhlídka Ústí nad Labem, Všebronx Ústí nad Labem, Hroši Lovosice, Rosa Antonín a jeho tým, Old School, SK Hostovice, B Express a Svádov Olšinky. Děkujeme, že jste se přihlásili. Máme tedy ještě jedno volné místo. Pokud by byl nějaký zájemce, pište nám na e-mailovou adresu, kterou vidíte tady pod námi. A na transparentním účtu je k dnešnímu dni pro Martínka 21 000. Jo, budeme rádi, když nám budete přispívat jakoukoliv částkou, číslo účtu tady nad náma, anebo QR kód tady vedle nás. 2.12. bude sraz v 8 hodin a výkop v 8.15. Zajištěný bude občerstvení a všechny týmy budou mít i svoji šatnu, všechno bude zajištěný. Po kompletním přihlášení všech týmů budeme příští týden dělat rozlosování do skupin, takže to bude další video. Dále bychom vás chtěli pozvat, po skončení turnaje bude afterparty v podniku Black Sheep na Mírovném náměstí, kde se následně budou předávat ceny. Samozřejmě týmy, které nebudou mít zájem, ocenění dostanou na turnaji přímo na místě. V tuto chvíli je to od nás všechno, budeme se na vás těšit 2.12. anebo u dalšího videa. Děkujeme, že jste se dívali, mějte se, ahoj. Ahoj.